Jak vznikal anticiganismus v Evropě a v Česku? Můžeme vycházet z nějakých jako na předpokladů, když se podíváme na historii, už jenom to označení Antiganoi, který je vlastně báze dnešního českého Slovácika nebo slovenského Cigán, který je samo o sobě deperativní ale vypovídá to o tom, že když jsme přišli jako do Brzence, tak byli zaměňováni tehdy se skupinou lidí, která byla považovaná za dekaciza a oni je nazývali Acinganoi a tak vlastně jakoby začali nazývat i Romy, protože musíme vzít si v úvahu tento kontext, kdy Romové přichází do Byzance, jako kde zažívá křesťanství, všechno, co je mimo církev, je vlastně jakoby heretický nebo dekacistický. A tak, jak vyvraždili ty Acinganoi, a protože některé skupiny Romů musím jakože dosob etnický se právě živili věštěním a tímto právě byli Romové zaměňováni nebo háženi do jednoho pytle s těma Acinganoi. A určitě tam byly ještě další faktory, přicházeli lidé, kteří byli jako tmavší, měli jiný asi jinou kulturu musíme přijít v potaz, že potom ve středověku, když Romové se dostávali jako už na Balkán a do střední Evropy, že to byla doba, kdy padla do Konstantinopol, to znamená, přišli osmanský Turci, kteří začali jako dobývat jihovýchodní Evropu a Romové byli jako považováni za špiony nebo zvědy, kteří mohli jako pomáhat těm osmanským Turkům. Takže těch de facto je víc, jich jako zadá. Mohly to být třeba i ekonomické faktory, protože když Romové přicházeli někam ve středověku, mohli mít třeba monopol s určitou dobou na nějakém místě, než se potom třeba přesunuli dál. A myslím si, že to má i základ, jako ten antiziganismus. A myslím si, že by se to mělo lépe říkat rasismus proti Romům, ale protože to slovo antiziganismus už je jako zaběhnuté a už se používá všude, tak já se přikláním k tomuto slovu a abych dokončil tu myšlenku, tak vlastně antiziganismus je jakoby takový ten rasismus proti Romům, který může být negativní, ale i pozitivní. Jako to pozitivní v tom, že je tady určitá romantizace Romů a vnímání jako houfličky, radost, ohně, romantika, vášeň. To jsou vlastně jakoby myšlenky umělců z 19. století, kdy tady máme romantismus, kdy vlastně umělci se po osvícenství jakoby vrací jako k tomu středověku a k těm romantickým ideím a Romové vlastně připadali jako lidi, kteří mají tu svobodu, ale de facto ve skutečnosti realita byla úplně jiná, protože Romové v té době migrovali, protože byli vyháněni z jednoho kraje do druhého a nemohli se nikde usadit třeba.